že jsme tradičním dodavatelem komunální techniky pro obce, službaře a tak dále. Jsme dovozcem jihokorejských traktorů Kyoty pro Českou a Slovenskou republiku a v podstatě dneska už se můžeme pochlubit tím, že se nám podařilo na trhu umístit více jak 500 kusů traktorů během 7 let o výkonu 22 až 90 koní. V podstatě každý rok je něco nového, něco pěkného, takže pro ten letošní rok je hodně zajímavá novinka DK modelu, který je v řadách 45, 50 a 55 koní. Je to traktor, který vyniká obrovskou manévrovatelností, poloměrem otáčení 2,65 metrů, šířkou 141 cm, takže ten traktor je předurčen pro vinaře, sadaře, zkrátka pro všechny, kteří operují v nějakém stísněném prostoru. To, co je na něm dál zajímavé, je to, že můžeme využít jak mechanického reverzoru, tak systému Hydro Shuttle, to znamená, můžeme se rozjíždět a měnit směr jízdy bez nožní spojky za použití páky Hydro Shuttle. Co se týká kloubových nosičů, tak samozřejmě hledali jsme tenhle ten segment a od letošního roku zastupujeme italského výrobce Multivan, který vyrábí nakladače kloubového systému řízení s teleskopickými výsuvnými rameny v různých modelech a velikostech a samozřejmě to, co dělá nakladač nakladačem, tak je příslušenství, čili když řekneme 170 různých druhů příslušenství a nářadí k nakladačům, tak si myslím, že to hovoří za vše. Takže pro každou situaci dokážeme najít to správné řešení. Tak. Děkuji.